Zdravím všechny fanoušky Guru Fans. Nedá mi to, abych se po víkendu nevrátil k pátému kolu Gambrinus ligy, které přineslo jednak bláznivou remízu 5-5 Jablonce se Znojmem, jednak, řekl bych, průměrný fotbal ve šlágru kola v Plzni a pak ostudnou porážku 0-7 Slávě na domácím stadionu v Edenu s Teplicemi. Zajímá mě váš názor na tohle. Já samozřejmě beru, že někdy to může ulítnout, zápas se může hrubě nepovíst. Dokonce někdy i velká facka dobrá poučí toho člověka, může se odrazit k lepším zítřkům, ale přijde mi tohleto až moc výrazný. Přeci jenom je to nejtěžší porážka Slávy v historii klubu a bylo mi líto jednak toho, jak to nesli fanoušci, jak prostě takový ty zarputilí, kteří mají slavistické srdce, tak jak zpívali hráčům, jak je nechtěli pustit z kabiny, jak to prostě vnímají celou tu atmosféru okolo toho klubu. Jednak samozřejmě mi bylo líto Radka Černýho, který ho znám, s kterým jsem odehrál mraky zápasů a když jsem ho tam viděl v té bráně, jak bezmocně stojí, tak mi ho bylo fakt hodně líto a zajímá mě váš názor na to, jestli si myslíte, že to je, že Slávě klesla až na úplné dno, nebo jestli to může jít ještě dál, jestli může přijít ještě něco horšího, protože ta situace v klubu určitě není růžová a koho byste třeba viděli, že by tu Slávě mohl zvednout, že by vrátil sešívanou hvězdu tam, kam patří. Každý váš názor mě zajímá, dejte vědět.